Dobrý den, chtěl bych vás srdečně přivítat v naší nové IKEA restauraci na Zličíně. Jako jediná restaurace ve střední Evropě máme dvě patra a naše kapacita je 490 míst. Jednou z novinek jsou samoobslužné kiosky, kde si sami můžete jídlo objednat, zaplatit a vyzvednete si ho u našeho výdejního pultu. U vchodu do restaurace jsme vytvořili vertikální zahrádku s automatickým zavlažovacím systémem. Hned vedle jsou interaktivní stěny, kde prostřednictvím rozšířené reality představujeme naše trvale udržitelné produkty. Důraz na trvalou udržitelnost se prolíná celým konceptem restaurace, a to i v zázemí. Používáme například odstředivku na zbytky jídel, která pomáhá snižovat celkový objem organického odpadu, který kompostujeme. Myčka na nádobí využívá odpadní teplo a tím snižuje množství spotřebované energie. Ať se vám v naší nové restauraci líbí a hlavně, ať vám chutná.